Na Snovízu na hradě bydlí skřítků habaděj, uspávači malí na cestu se balí, tam kde děti dováděj. Kanapásek je největší uspávací peřina, co máme. Tady někdo chystá pěknou lumpačinu. Na Jonáše nic slabšího neplatí. Já se na to nemůžu dívat. Vzduch je čistý. Když spí děti v posteli, skřítkové jsou veselí. Má to jeden háček, rošťák, kanapásek. To zase dneska rozbalí. Máme pro Potužákovou parádní překvapeníčko. Nasedat a vzhůru na oslavu. To by tak hrálo, aby nám děti po nocích lítali na peřinách. Oblíbený večerníček o chlapci Jonášovi a jeho věrné peřině Kanapáskovi vám na DVD přináší společnost Nord Video. K dostání na e-shopu nebo na stáncích z DVD filmy. Takže děti, dobrou? A víte co? Konečně všech 60 večerníčků pěkně pohromadě. Pořiďte svým dětem jedinečnou krabičku na DVD s motivem těch nejoblíbenějších českých večerníčků. Snadno se sestaví a vejde se do ní více jak 80 pohádek. Objednávejte na nordvideo.cz jen za 69 korun.